pán Bůh, sousedé, vás se tady teda sešlo. No, vy tady máte takový klid a pohodu, ale já nevím, co říct. Podívejte se. Zamíst. Zápraší. Tak, teďka tady mám na plotně. Teď a netko, taky to se takhle zamíchej, jo? Tak se nám ta polívka nepřipálí, jo? A teďka tady ještě, a taky až to zamícháš, tak tady musíme upřít ten len. A tady máme ještě, ono bylo svatého Martina, tak to peří. Ježkovi oči, já nevím, co. Já jsem z toho čistá úplně celá jen. A ona už tady bude svatého. No to ví, pojďte se posaď se tady, prosím tě, vždyť já nevím, co říct. Podívej se, já tady teďka zametala jsem, ještě ty palčiny musím trošku vysmejčit, jo? A to peří, ať máme na zimu do peřin. No, protože všechno jsme si jeli na ty Vánoce. Těšíš se na Vánoce? No jo, teď ono bude svaté Kateřiny, veď? A to ono potřebujou si protáhnout ty svoje dělička. Tak, svatá Kateřina, pověz housle do komína. Protože tak už bude klid. Holky, dnes je svatý Kateřiny, pojďte s námi.
jestli budete dávat dobrý pozor, tak se do roka, tak se dozvíte, jestli se do roka vrátíte. Ok, já to vyzkouším. Thank you.
Mikuláše. A já něco slyším. Pojďte radši do chalupy. Přichází k vám Polce, blíží se nám Vánoce. Pomocníky zvolávám, ať vám se děje. Thank you.
už je úplně krásný. A my tento stromečku zaspíváme. Thank you.
vím ještě jednou.